No, opatrně s těma pytlema, holka, ať se neprodřou. Jsou noví, za marku v písku. A taky stáli. No jo, no jo. Holka jako kyrysar, tamhle jim podrží. Povídám, sousedé, ráno musí být na mléto. Naše Verunka se bude na Jakuba vdávat. Terno udělala, sám první zámecký kancelista si o ní přišel říct. Elišku, moje zlatíčko. Pozdrav pánu hospodáři, nenašel by se u vás pro pocestnýho nocleh? To víš, že našel, a když nám pomůžeš, najde si i něco teplýho do žaludku. Podívej, holka, máme pomocníka. To koukáš, co? Samo nebe nám ho poslalo. Dobrý podpoledne, Eliško. Odkud znáš moje jméno? Voda v rybníce mi ho pověděla. No toto, dále to. Ukažte, pane otče. Ukaž. No počkej, já ti ukážu. Tak ukáž. To se blázen. Ani podívat se na to nemůžu. Co se to tady děje?